Učím se spálit věci. Pec potřebuju. A ještě kolo. A i tu kabu. A počítač. A dveře. Co to bylo? Dveře. Jakoby nebude nic. Ale hlavně inkuba. Kuba mi může se vlastně zkazovat. Tak se těším, až budu doma. Si musím něco hacknout v hlavě, ale to funguje i. Ne, šaše, už to šaše prvé. Ne, šaše prvé. Zabil. Ten bude mít radost. Já musím šlápat do obce. Jsem do obce. Ahoj. Ahoj. Pojď se koukou. Odstěhoval jsem se z té pekla, tak jdeme. No, už jako to jdeme o nima. No, když já asi budu být hlas, taky jsem se nesmyslil, a pokud ti dám do půjčka, co ve lese. Pojď po mě. No, dobře. Jo, musíme si uprát věc. Ty bych dáhl to. Věc? Na co? Ty bych dáhl to, je to nám to chtěl zaslýchovat. Tát. A musíme být i na očích, co dělá. A pak, aby nám to něco dělá. Jakou ale věc? Tak. Počkej. Spatil jsem z tyhle výšky. Oh,
Ja, aber was ist mit der Ruhe hoch? Musím asi být, protože se mám trošku hlát. Tak pojď sem. Já ti to stačuje. Už je by líp. Já si jenom na bubko. No normálně. Musím to postavit. No to vzadu. Au. Jsem se kopil. Hlavně jak padně. Puf. Už se by těla plbě. Takže ještě se vám to líbilo a jsem tu právě s Kubou. Já jsem tady s Pavlem. No a musím vám něco říct. Je to i vás. Takže se tím čau čau. Vytvořili Kuba a Pavlem. Dubbing. Český. Hráli. Kuba. Pavel. Gomez. Druhý epizod.